Bod 56, údržba aut zeleně a jeho vybavení v městské části Praha 11. Já zde víceméně zopakuji to, co jsem říkal na začátku dnešního jednání při projednávání návrhu programu a zařazení tohoto bodu. V tomto případě se jedná o naplnění dikce zákona o zadávání veřejných zakázek, kdy my u takto obsáhlé a finančně náročné veřejné zakázky jsme podle zákona povinni vyhlášení, záměr o vyhlášení tohoto úkolu nebo této zakázky projednat v zastupitelstvu. Bez toho to není možné tu zakázku vypsat. To znamená, já bych v tuto chvíli všem nám, tak jak tady sedíme, doporučoval, abychom tento úkon odsouhlasili, protože na základě tohoto úkonu bude městská část moci vyhlásit toto výběrové řízení s vědomím, budeme rozhodovat všichni s vědomím toho, že víme, že ta současná smlouva končí v červenci letošního roku a podle zmiňovaného zákona o zadávání veřejných zakázek jsme povinni jako rada městské části, jako zastupitelé učinit všechny kroky k tomu, aby ta zakázka, ta nová zakázka mohla být vyhlášena. To, jestli ta zakázka, jakým způsobem ten průběh a ten výběr bude probíhat, jakým způsobem, kdo se přihlásí, kolik bude nabídnuto, kdo bude vybrán, kdo se bude odvolávat a kam se bude odvolávat, už je věc toho následujícího procesu. Nicméně faktem je, já to tady opět opakuji na mikrofon, abyste to všichni zaregistrovali, skutečnost je ta, že k 31.7. současná smlouva o údržbě veřejné zeleně na Praze 11 končí a my jsme podle zákona o veřejných zakázkách povinni jako zastupitelstvo zahájit proces realizace nové zakázky. V případě tak neuděláme, já tady samozřejmě nikomu nemohu lámat ruce a nikoho nutit, ale v případě, že jak neuděláme, se dostaneme do podobné situace, tak já jsem avizoval na začátku jednání, jako hlavní město Praha již několik měsíců a let veřejnou zakázku na svoz komunálního odpadu a přitom ta původní smlouva již dávno skončila, asi před 2 lety, objednává tyto činnosti jednorázovými objednávkami a jelikož nekoná, nevyhlašuje novou zakázku, tak je také ze strany kompetentních úřadů sankcionována. Já bych se rád tomuto v případě Prahy 11 vyhnul, proto znova apeluji na schválení tohoto. Pak, když to schváleno nebude, tento materiál, vystavujeme městskou část Praha 11 do situace, kdy nebude konat a bude moci teda být za to nějakým způsobem postihováno, což určitě nikdo nechceme. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo a otevírám rozpravu, do které jako první s technickou poznámkou je přihlášený pan Lukáš.